Ahoj děti, podíváme se na násobení číslem 4, strana 3, a nejdříve si přečteme úvodní zlatý pergamen. Co nám tady Matýsek připomíná? Když je něčeho čtyřikrát více, násobíme čtyřmi. Když je něco čtyřikrát větší, delší, těžší, také násobíme čtyřmi. Použijeme i hned v prvním cvičení. Přečteme si zadání. Podle zadání napište příklady a vypočítejte. Zadání číslo 4krát větší než 8. Jaké pak to je? Taže 8 a vidíme tady krát větší krát 4krát 8 krát 4 rovná se 32. Číslo 32 je 4krát větší než 8. Číslo o 4 větší než 8. Takže 8 a pozor o větší přičítáme o čtyři větší čtyřku. 8 plus 4 rovná se 12. Další. Číslo 4 krát větší než 3. Takže 3 krát větší, 4 krát větší. 3 krát 4 rovná se 12. Číslo 12 je 4 krát větší než 3 číslo o 4 větší než 3, takže 3 o větší plus 4 rovná se 7, takže číslo 7 je o 4 větší než 3. Rozumíme? Především při čtení dejte pozor, co tam čtete, jestli čtete čtyřikrát větší, krát větší nebo O větší, o čtyři větší. Pozor na to. Čtení s porozuměním.